Já tady si pivo. Už jsem se ano. Pojď to tam. Pojď, zapálíme Alžbětu. Ale dej mi to. No. Co máš za sirky, jsem se zapalovat. Michal hoří, ale podívej. Já nehořím, sirky nehořej. Tak to podpal drakune. Hoří hovno. Já to klidně plivnu a uvidíš, jak to bude hořet. Třeba velbloudí, ano. Sirky nehořej. Odpal to. Ty vole, ty se s tím sereš, jak hodí láskou. Já budu prečet. Já jí oblíkala. Tak máme ji zachránit ještě, nebo co? Já jí vyrábila pod prsenkou. Kde má ten ksicht? Ona stejně je schoří. Schoří. Víš co, krmíš to, šatíš to. Máš ten podpalováč? Pojď mi ho. Já jí trošku pomůžu. Už jí hoří sukínka. Od všeho. A ti to neblafli do toho. Dobrý, jel jsem. No, já jsem stříhala tu poprsenku. Já vyrábila tu potrusenku. A čí jsou ty kalhoty? A polérko jsem dělala. A jaký tam je kolem. Uka čaka. Ukáž, dávo. Ukáž. Jo, ale koukej, aspoň hoří, ne? To je pár. Ale dobře, hromadný tance, ne? Hula, tak dělej, pojď! Co si voláte, božku? Ty jdeš tance! Tatež! To je poprsenka! To brňavý auto! Ale zastav tam, ale jaký brňavý auto? To mikroauto! Zastav tam, ale tohle je fakt tam hoří. To je druhý auto, to může. Já jsem to přijela asi hodinu, ty vole. Nejda. Dádo, ty vole, ale... Bezpečnost. Ty vole, ty jsi pyromanka. Víš, Lidku, zamajtek, Lidku, zamajtek. Asi hodinu se tu poprsenku stříhala. Ta byla hezká, sušila ti. Tak si pak vezmej zpátky, neboj. Já to chtěla tam Martině, až to dá do výlohy. Ty jsi to nafotila, ne? Jo, měla si kolekci, tak nevím, co ti to jí ukážu. Kde se ty parky? Tak to rovnou vypadá. Tak to vyjde, ne? No, to je smrt. Ty bláho, to je ohoň. Hodil.